Dobrý den, dámy a pánové, vítejte u další lekce intenzivního kurzu češtiny. Zdraví vás Jana z ilearnczech.com a dnes je naše téma stupňování přídavných jmen. A nebo taky můžeme říct komparace adjektiv. Jsou tři stupně. Je první stupeň, druhý stupeň a třetí stupeň. Když uvidíte tohle v knihách pro cizince, místo druhého stupně se používá slovo komparativ, a místo třetího stupně se používá slovo superlativ. A o prvním stupni normálně nemluvíme, ale první stupeň je vlastně ta základní forma adjektiva. Tak jak to funguje v češtině? Tak vezmeme například slovo zelený. Když je něco více zelené, tak řekneme zelenější. Ale fakticky můžete taky říct, že něco je více zelené. No a třetí stupeň je nejzelenější. To znamená nejvíce zelený. Jak můžete vidět, u druhého stupně je nějaká přípona. Nebo se tomu taky říká sufix. Těch sufixů je několik. Nejfrekventovanější je sufix ejší s háčkem. To je úplně nejvíc. Je to desetinásobně víc než sufix ejší bez háčku. A tento sufix je asi pětkrát častější než další, kde je na konci jenom ší. A nejméně frekventovaný je sufix čí. Jestli máte rádi čísla, tak jsem našla v korpusu, že tohle bylo asi 89,5%. Ejší bez háčku, to bylo asi 8%. Prostě ší, to bylo asi 2%. Adjektiv
čí to bylo jenom asi 0,5% adjektiv. Takže úplně nejvíc se používá tento sufix. No a jak je to se superlativem? Tady je to jako komparativ, ale na začátku je prefix nej. Prefix, to je cizí slovo, nebo česky předpona, nej, plus komparativ. Tak ještě si teď řekneme, která slova používáme s tímto slovem nebo s tímto stupněm. Tak u toho prvního stupně můžeme říct slovo stejně, potom to adjektivum a potom slovo jako. Například stejně starý jako já, stejně vysoký jako já. U druhého stupně se používá slovo než. A normálně můžeme porovnávat, srovnávat dvě věci, jenom dvě věci, a nebo to může být například jedna věc a všechny ostatní. Tak jenom dvě možnosti. A v hovorové češtině nebo v nespisovné češtině ještě místo jak, pardon, ještě místo než může být jak. U třetího stupně nebo superlativu se používá vlastně nějaké vyjádření kde. Takže to může být v, například včera, nebo na, například na světě. A nebo se používá z plus genitiv. To může být například ze všech nebo z naší rodiny a podobně. Takže to jsou tři stupně adjektiv a v dalších videích se podíváme na konkrétní adjektiva a jaký sufix mají. Jestli se vám toto video líbilo, prosím určitě dejte like, sdílejte a jděte na www.islandcheck.com, kde si můžete udělat nějaká cvičení.